každý musel projít to Skotsko. Tam se mu ukázalo, jestli je schopný, jestli je fyzicky zdatný, jestli umí zdolávat tohle, jestli umí se pohybovat, letos tam byly výbušiny a prostě sebeobrana a takové věci. Ale ty další všechny věci se potom pořádali dál, potom, když, protože ne všichni, co měli Skotsko, byli použití a do toho protektorátu. Ministře, velitel 4. brigády rychlého nasazení plukovník Hlaváč. 43. výsadkový prapor je nastoupen u příležitosti 90. narozenin brigádního generála Klemeše. Zvláštního rozkazu náčelníka generálního štábu armády České republiky číslo 5/2012/1304 ze dne 30. ledna 2012. Článek 1. Udělení čestného odznaku armády České republiky za zásluhy prvního stupně. Dnem 31. ledna 2012 uděluji čestný odznak armády České republiky za zásluhy prvního stupně za bojovou činnost a významný podíl při obraně svobody a demokracie za druhé světové války brigádnímu generálovi Jaroslavu Klemešovi. Číslo odznaku 060. Podepsal armádní generál inženýr Vlastimil Picek vlastní rukou. Žádám starostu města Chrudimi o udělení čestného občanství panu Jaroslavu Klemešovi. Vážený Jaroušku, pane generále, kamaráde, dovol, abych splnil velmi čestnou povinnost, kterou mě svěřilo zastupitelstvo města Chrudimě. 19. prosince rozhodlo o tom, aby ty, velký přítel chrudimských výsadkářů i města Chrudimě, si byl poctěn oceněním čestného občana města Chrudimě. Takže nejenom tento doklad, ale i klíč od města, které je ti vždy otevřeno svojí náručí, svojí láskou, svým přátelstvím a vším tím, co si pro nejenom chrudimské výsadkáře, ale pro město i českou zemi dokázal. A to druhé město, které vás, pane generále, přijalo za vlastního, je město Na Savrky. Takže já předávám slovo panu starostovi města Na Savrky, Milanu Chvojkovi. Pane brigádní generále Klemeši, vážené dámy, vážení pánové, je mi velkým potěšením a zároveň velkou ctí být přítomen na oslavách vašeho významného životního jubilea. Při oslavách takové významné osobnosti a výjimečného člověka, jakým je tady pan Jaroslav Klemeš. Velmi si cením toho, co udělal pro osvobození naší vlasti. Pane generále Klemeši, dovolte mi, abych vám jménem svým, jménem města Na Savrky, jeho obyvatel, vyjádřil obdiv, úctu a popřál vám hodně zdraví, štěstí, spokojenosti a životního elánu do dalších let. V 4. brigádě rychlého nasazení, nazdar! Pov! Přátelé, chci poděkovat za všechno, co se tady dneska událo. Thank you.
jsem v naší silné sestavě. Vojenští byli tady. Děkuji vám. Neváhali jsme. Ale chci poděkovat všichni, co se přišli z Moravy, já nevím, z Ústí nad Labem a všichni moji kamarádi a doufám, že budeme mít možnost ještě si spolu popovídat. Ale než ještě bych měl jedno přání. A sice mám takový nápad. Víte, my jsme začínali parašutisté jako výsadkáři, začali ve Skotsku. Byl tam postaven krásný památník. Je tomu asi 2 nebo 3 roky, co jsem ho byl odhalovat. Jako zástupci tam byli armády a tak dále. A já jako poslední jsem tam byl. Byli jsme tam krásně přivítáni, pamatovali si na nás lidi z celého okolí tam byli. Byli tam faráři, byli tam děti, zpívalo se, je to krásný památník. A měl bych takový nápad, kdybyste vy, výsadkáři, považovali to za začátek parašutistických jednotek u nás. A přál bych si, aby se nějak dohodli s vedením, jestli by mohla zůstat nějaká taková tradice a že by se tam někdy, já vím, že nejsou peníze teďkom, ale třeba za 2 roky nebo tak nějak, to všechno nechávám na vás, abyste nezapomněli na ty lidi, kteří tam kteří v té době byli u parašutistů a zajelo se tam třeba nějaké zasloužení, aby to bylo, nemyslím si jenom s Chrudimi, myslím i z Prostějova, kde prostě tady máme tyhle složky a zajeli tam a položila se tam kytička. Věřte tomu, že to bylo 104 lidí. Bylo to malá skupina, bylo to 31 skupin, které tady se skočili a z těch málo lidí udělalo se hodně práce. Všichni znáte nejznámější skupinu, Gabčík a Kubiš a Valčík, co byl můj kamarád, taky Valčík. A takže si to rozmyslete a pane ministře, byl bych rád, kdyby nějaká tradice byla a nezapomnělo se, že začátky byly tam ve Skotsku a to nechávám všechno na vás a nezapomeňte na ty kluci, nezapomeňte na ní. Někteří se ani nedostali domů, byli sestřeleni, někteří si sebrali život, zastřelili se, někteří použili pilulky, aby nezradili, když byli obklíčeni, padli. 60% skutečně se nás nedožilo, tak by si to tihle kluci zatloužili. A berte si z nich vzor. To je asi všechno a záleží na vás, jestli se to něco uskuteční. Provedeme. Děkuji, pane ministře.
No, my jsme byli jediná skupina, ta naše Platinum, která měla za úkol seskočit tady v Chrudimi. No a my jsme byla jediná skupina, která v ten, tu noc, co seskočila, orientovali jsme se a byli jsme kousek od těch záchytných adres, co jsme měli. Každá skupina měla 3 adresy, kde se mohla uchytit jako. Ale ta první adresa jsme ještě tu noc našli, ale ta nás nepřijala. Ale bylo to spíš nedorozumění, protože my jsme byli 4členná skupina a když jsme přišli do té osady, tak tam měl každý velikýho psa. Přišli jsme s ruksakama někdy ve 3:30 nebo ve 4 a teď se to tam rozštěkalo, rozsvícovaly se okna, se ukazoval a ten dotyčnej asi tam se bál nás pustit, tak říkal, že nic s náma nechce, jestli chceme, aby jsme přišli ráno. Takže jsme prostě snažili se odejít a dali jsme se na ústup a prostě směrem, kde jsme měli druhou adresu, na které jsme se potom další noc uchytili. A to bylo taky za velmi svízelných obtíží. Tam to byl ten pan Korábek, tady ta paní Korábková byla, to je už jako dcera nebo to, a neznala adresu. Pana Korábka už honil gestapo, prohánělo to, nebyl doma. Pan Korábek utíkal a tam na něj čekalo gestapo. Myslel, že na noc přijde domů, čekali do půlnoci, odešli. A asi za 2 dny jsme se přišli tam a chtěli jsme ubytování. Paní Korábková, on nic nevěděla, neznala heslo a nic. A stále po nás koukala a byla nervózní, neví, co má dělat. A tak pak nakonec řekla jedno slovo, totiž 2 slova. Chlapci, takhle jsem po nás dívala, jestli má nebo nemá, já vám věřím. A to bylo náš, že nás přijela a pak nám říkala, já jsem viděla, že táta něco má a tak dále, tak jsem předpokládal, že budete být, tak jsme se uchytili a tam jsme se uchytili teda a nemohli jsme spát jako u nich, protože čekala, jestli zase nepřijde gestapo, tak nás ubytovala ve stodole a tam už nedostali najíst nějaký ty vajíčka, jak to tenkrát chodilo. A tak ohlásilo to dalším na Sabrkách, tam byla paní Fialková a ta už podala zprávu a takhle jsme se my uchytili teda.